Tak ahoj, já se jmenuji Martin Kouba, přijel jsem ze Šumavy, pracuji pro Red Hat a už se několik let motám kolem projektu Quarkus jako vývojář. Tak jsem si říkal, že bych vám o něm něco zajímavého mohl povědět. Jen pro zajímavost, kdo z vás už o tom projektu někdy slyšel nebo si četl? Super, celá hodně rukou, paráda. A já dneska nebudu povídat nějaký obecní úvody nebo tak, protože o tom existuje spoustu prezentací na internetu, které prezentují mnohem lepší prezentátoři než já. Takže já se dneska zaměřím na pár technických detailů, které mi přijdou zajímavý a možná přijdou zajímavý i vám. Tak, prvně ještě teda jenom zopakujem. A Quarkus, co to je? Proč to používat? Tady ta, jestli se mi povede, jo. Tahle ta ikonka, to je prosím vás stack, takže to znamená, že to je nějaká sada nástrojů, protože to není jenom jedna knihovna, je to nějaký build plugin, je to nějaký command line interface a tak dále. Ta kávička, tak to znamená, že to je pro vývoj javovských aplikací, případně teda Kotlin. A to poslední, to je aplikace, která sedí na mráčku, protože je to cloud native stack, to znamená, kdo není cloud native, dneska jakoby nebyl. Ta idea je taková, že ty Quarkusy aplikace jsou malinký, spotřebovávají méně paměti a rychle se spouští. Jinak ještě, když tu aplikaci sestavujete, tak si můžete vybrat, jestli nakonec poběží na JVM, jako standardní javská aplikace, anebo můžete použít GraalVM Native Image, což je vlastně věc, která veme tu vaši javskou aplikaci a udělá z toho binárku pro ten systém, ve kterém to buildujete. Tak, takovýhle nějaký podobný obrázek uvidíte ve všech těch prezentacích. Já to tady mám jenom rychle, abyste si dokázali udělat představu. Totiž ten Quarkus, co je na něm zajímavého, že to je build-time oriented stack. To znamená, že v ideálním stavu skoro všechno by měl udělat během buildu, když tu aplikaci stavíte. Zatímco takový ty tradiční aplikační servery a runtime frameworky, tak tam to funguje tak, že zabalíte tu aplikaci do nějakého balíčku, formátu a pak to někam dáte do toho runtimeu a začne se dělat spoustu věcí. Protože tam je spoustu knihoven, který si musí analyzovat ty vaše třídy, anotace, nějaké deskriptory a tak dále. A to samozřejmě stojí čas, paměť, musíte mít na class path hromadu tříd a tak dále. Takže tomuhle se snaží Quarkus vyhnout. Takže to je ten tady ta spodní část, kde v ideálním případě uděláme všechno během buildu, což je samozřejmě ideální stav. V praxi to tak úplně vždycky nejde. A potom ten runtime znamená, že ta aplikace nastartuje mnohem rychlejš a my můžeme spoustu věcí zahodit, protože už je nepotřebujeme. Musíme to udělat během buildu. Tak, jak to funguje? Není to žádný black box, jak tady mám. Je to open source projekt, já tady jenom pro zajímavost. Tohle je takový jednoduchý graf, co jsem dělal, a je to počet javovských zdrojáků jako souborů, ne počet typů, ale java souborů v projektu. Tak, někde tady verze 1.0, tam už jsem se v tom ztratil. Opravdu, když jsem od toho od začátku, momentálně jsme někde kolem 15 000 souborů, takže můžete si to samozřejmě na ten projekt podívat, ale zorientovat se v tom a něco tam najít už je dneska trošku složitější. Teď nevím, jak se přepnu zpátky. Jo, už to vidím, tady. Jo, tak. Samozřejmě, jak to funguje, musíme mít nějaký svůj vlastní buildovací framework, protože chceme podporovat jak Maven, tak Gradle, což jsou ty hlavní buildovací nástroje, které se v Java používají. Obecně to je velice zjednodušeně řečeno tak, že si postavíme nějaký graf závislostí těch jednotlivých kroků toho buildu, pak se to pokud možno paralelně spustí a pak z toho něco vypadne. To není tak zajímavý, ale už první věc, která je zajímavější, jak vlastně analyzujeme tu aplikaci, protože já jsem tam na začátku říkal, že musíme udělat spoustu věcí, musíme ty třídy se na ně podívat, jestli tam jsou nějaké anotace, jestli máme nějaké implementace nějakých interfejsů, jestli tam jsou nějaké deskriptory a tak dál. A tady používáme jeden projekt, který původně vznikl pro Wildfly,
což byl, nebo je pořád ještě, aplikační server. Ten projekt se jmenuje Jandex a možná teoreticky byste ho mohli někdy taky použít. Je to v podstatě věc, která veme bytecode, teď myslím opravdu zkompilované třídy, to znamená buď to Kotlin nebo Java, to, co je zkompilované, to, co se potom pouští na JVM a postaví z toho index, což je v podstatě nějaký soubor, můžete to používat, můžete to serializovat na disk, ale my to používáme jenom v paměti a ten index vám umožní dělat věci typu dej mi všechny třídy, které jsou anotované anotací X a implementují interface Y třeba. A je to velice efektivní. Je to open source, můžete si to taky zkusit. Tohle jenom, no to tam asi není vidět moc, jenom malá ukázka toho, jak to zhruba funguje. Získáte někde index, což je normální javovský interface a pak si v tomhle případě chceme najít všechny uživatele, které uživatel znamená třída, která importuje třídu bar a zároveň deklarují anotaci foo. Tak nějak takhle to vypadá, ale samozřejmě to je jenom velice jednoduchý obrázek. Tak tohle taky zajímavé. Vlastně my, jak jsem říkal, děláme většinu toho BIM buildu. A teď je samozřejmě otázka, jak ty informace, ta metadata, co získáme, jak je přeneseme do toho runtimeu, protože jakmile build skončí, tak to všechno spadne, že jo? Vy z toho postavíte nějakou aplikaci a pak to musíte všechno v tom runtimeu použít. Tak my jsme zjistili, že pro nás nejvýhodnější, když analyzujeme tu vaši aplikaci, je vygenerovat bytecode. Protože ten bytecode je ideální v tom, že nemusíme mít žádný další formát typu JSON nebo něco takového. Může se to rovnou použít v JVM. A my jsme ještě udělali jednu věc. Původně jsme zkoušeli generovat zdrojáky, které se kompilovaly, ale pak jsme zjistili, že to je neefektivní, pomalé a ještě to má spoustu nevýhod. Takže my opravdu generujeme přímo bytecode. Jo, tady to se ještě vrátím, to je ta ikonka, to je magická hůlka, aby jsme se nějak... Ne to. Tohle jenom pro zopakování, tady nahoře je jednoduchá javovská metoda main a dole, jo, to už je nějaká vizualizace pomocí nástroje JavaP, který má ten malý JDK, jak to vypadá, když tu javovskou třídu vemete, ten zdroják, a vygenerujete z toho ten bytecode, což je jenom nějaká sada nějakých instrukcí. Není to úplně ono pro javovského vývojáře, protože tohle je zrovna ještě jednoduchá věc, ale jakmile tam budete mít věci jako switch, try catch finally a tak dále, tak najednou zjistíte, že to je docela magie, co z toho vypadne, než kvůli, že se tam ještě operuje se stackem a s takovýma věcma. Takže my jsme zjistili, že existuje velice šikovný nástroj, který se jmenuje ESM na generování a transformace bytecodu, ale má strašný API a mě blbě se používá. Takže jsme si vytvořili přímo pro Quarku speciální open source knihovnu, které říkáme Gizmo. Je to zase open source, jak jsem říkal, a je to v podstatě nadstavba nad tím ESM, aby to mohli používat i trošku normálnější lidi, mi to řekl. Prostě nemusíte mít takové znalosti toho, těch JVM instrukcí, jako byste museli mít, kdybyste zapisovali opravdu instrukci po instrukci. Tady je zase jenom ukázka, on tam asi moc vidět nebude. Něco tam chybí v těch barvičkách. Je to trošku ukecaný, ale v podstatě vám to umožní, bez toho, aniž byste řešili ten stack, co jsem tam říkal. Máme tam různé pomocní nástroje na složitější konstrukty, jako nějaká for each a tak dál. Takže v podstatě je tam nějaká nadstavba API nad tím ASM nástrojem. No, jde to jinak, než generovat bytecode v tom Quarkusu. No, my jsme ještě přidali dvě věci, nebo používáme dvě věci. Tohle je velice zajímavé. Říkáme tomu recording proxies a to je docela zajímavý trik, kdy v tom buildu můžete komunikovat s komponentami, které žijí potom v runtime, ale vy nekomunikujete přímo s tou vlastní instancí třeba toho objektu, ale místo toho tam je něco, čemu říkáme recording proxy. A ta proxy si nahrává to, co vy posíláte za parametry, jak ji aktivováte a potom v tom runtime to spustí znova. Je to zase magie, proto tam ta hůlka. A ještě další věc, kterou taky používáme,
a která je ještě horší, protože tam už opravdu musíte šahat na úroveň bytecodu. Můžeme i transformovat ten existující bytecode. To se používá docela často. To znamená, že vy tam máte vaši aplikaci, máte tam nějaké třídy, metody a tak dál, ale my, protože někdy potřebujeme to trošku opravit, adaptovat, tak to vezmeme, ještě to trošku upravíme a v tom runtimeu se používá ta opravená verze. Tak, development mode, jenom ve zkratce, tam mám magickou hůlku, ale důležitý je to kolečko. V podstatě je to speciální mod té aplikace, kdy ji spustíte a my monitorujeme všechny třídy ve vaší aplikaci. Když uděláte nějakou změnu, tak to rychle zbuildujeme celé znovu a restartujeme. A vzhledem tomu, že ta JVM furt běží a my víme, které věci nemusíme dělat znova, protože to jsou třeba ty frameworky, tak to je velice rychlé. A poslední, co tady mám, to je continuous testing, což je zajímavý případ té transformace, o které jsem mluvil předtím. Totiž v rámci toho development modu můžete spustit takzvaný continuous testing mod. A to funguje tak, že se spustí vaše testujte v rámci té vaší aplikace a my sledujeme, které třídy se v podstatě zúčastní kterých testů, takže se tam vytváříme nějaký mapping. A potom zase monitorujeme všechny třídy v té vaší aplikaci. No a na pozadí tam číháme a když změníte nějakou třídu, tak se podíváme, které testy s tou třídou jsou spojené a automaticky je spustíme a dáme tam nějaký feedback. Nemusíte v podstatě dělat nic, jenom dostanete nějakou odezvu. To je asi všechno. Já vám díky za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak potom klidně i večer. Thank you.